že jste štíru. Ale no tak, zapsali jste se sem, tak musíte vědět alespoň trochu, o co jde. Něco jako monarchie. No, není to přesné. Marko. Já nevím. Diktatura. Myslím si, že autokracie je, když jedinec nebo skupina vládne masám. Správně. Z řečtiny autokracia znamená samovládu. Autokracie je moc soustředěna do rukou jedince či skupiny, která má možnost měnit zákony dle své vůle. Znáte nějaké příklady? Třetí říše. Ale ne, už zase. Zasraní fašouni. Jako osobně tohle téma také nemiluji, ale zbývá nám, než se tím zabývat. Nacistické Německo byla hrůza. Ale nechápu, jak to, že obyčejní Němci nic netušili o koncentračních táborech a masových vraždách po celé zemi. To už se nemůže vrátit. To už je za náma. Ale nemůžeme cítit vinu za něco, co jsme neudělali. To není o vině, ale neseme za to historickou zodpovědnost. Pojďme se bavit o něčem jiným. Počkat. Tohle se mi zdá celkem zajímavé. Takže vy si myslíte, že diktatura v Německu už není možná? Rozhodně ne. To už jsme překonali. To těžko. Mona, co myslíš ty? Já myslím... Já vlastně nevím. Dáme si chvilku přestávku. Vraťte se za 10 minut. Týdenním projektu máme možnost dělat si, co chceme. Takže si užijeme trochu volnosti. Po téhle chvíle budete mít nový zasedací pořádek a jiné rozmístění lavic. A proč jako? Všimněte si, že teď, když se sedí horší žák s lepším. Proč můžu sedět s Karo? Myslíte, že je to výhodné? Třeba Mona je lepší v matematice a Liza zase v jazycích. Já s ní sedět nebudu. A proč já musím sedět s ní? Takhle si můžete navzájem pomáhat. Takže ti chcete říct, že teďka můžu Marka obvizovat? Ano, pokud ti to zlepší průměr, tak určitě. No a vraťme se k tématu. Jaké jsou hlavní atributy autokracie? Idea. Společná myšlenka. Výborně. Nespokojenost. Tyme. Disciplína. A dozdo. A hlavně Führer. Jako vůdce. Slovo Führer je zatíženo minulostí. Ale ano, každá autokracie potřebuje svého vůdce. Zamyslete se nad tím, kdo z nás by to mohl být. Přece ty. A proč ne třeba někdo z vás? Jo, já budu Führer. To určitě. Regere, budeš to ty? Tedy kdo je pro, abych vůdce v tomhle týdenním projektu byl já? Nebo se zeptám jinak. Kdo je proti? Co z toho vyplývá? Zdržel se někdo? Většina je tedy pro, abych vůdce byl já. Postava vůdce vyžaduje respekt. O téhle chvíle mi nebudete týkat, ale budete mi říkat pane Wengere. Wengere, to je směšník. A když budete chtít něco říct, tak se postavíte. A proč jako? Jsme to odhlasovali. Zkus se zapojit. Od teď tady také bude mluvit jen ten, kdo dostane slovo. Proč jako? Dal jsem ti snad slovo? Ne, pane Wengere. Není to přehnané. Postav se. Není to přehnané, pane Wengere. Není. Marko, vím, že jsi unavený po tréninku, ale zkus se narovnat a zhluboka dýchej. Jaké je to teď? Lepší. Celou větou a postav se. Lépe se mi dýchá, pane Wengere. Výborně. Postavte se všichni a zhluboka se nadechněte. Nádech. Kevine. Nebudu to dělat. Všechno je tady dobrovolné. Buď se připojíš a... nebo odejdi. Tak ještě jedno. A všichni. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Posaďte se. Tak. Teď se budeme zabývat otázkou, jaké sociální podmínky umožňují vznik diktatury. Lizo?
jaké sociální podmínky vedou k diktatuře. No, nezaměstnanost, sociální nespravedlnost. Ano, výborně. Tyme? Vysoká inflace. Karo? Znechucení politikou? Výborně. Nacionalismus. Vždyť to bylo nechutný, jak se na šampionátech všude vyvěšovaly ty německé vlajky. Vždyť to bylo super. Ale víš teďka, nedokážou Němci být hrdí na sebe? Kam to povede? Myslím, že ona měla na mysli extrémní nacionalismus. Shodneme se na tom? Ano. Tak to bylo pro dnešek všechno. Můžete jít. Týme, mimo hodiny mi můžeš říkat Rainere. Ale líbilo se mi, jak se snažil. Jen tak dál. Rozkaz, pane Wengere. Hele, a sem bychom se taky mohli podívat, až budeme v tom Španělsku. Je tady moc hezký park a mají tu i nově zrekonstruovanou fontánu. Už se těším, až odsud vypadneme a naši mi dají konečně pokoj. A seš si jistá, že to je dobrý nápad? Co rodiče, nebudeš jim chybět? Na rodiče kašlu. Brácha mě celých 13 let otravuje. A tohle je jediná možnost, jak jim všem můžu dokázat, že bez nich se klidně obejdu. A navíc, Španělsko je krásná země, kam jsem se vždycky chtěla podívat. Vidíte, až za dlouho. Teď to neřeš. Pojď radši za mnou. Teď nemám náladu. Ale našla jsem ještě jedno místo. Jo, víš co? Já už radši půjdu. Ne. Marko, počkej. Stejně mám trénink. Čau. Dobré ráno, pane Wengere. Neberete to, doufám, takhle vážně. Ano, bereme. No, dobře. Když už stojíte, zkusíme si jedno cvičení. Vojenský krok. No pojďte. Společný krok je něco, co má sílu. Společným krokem můžeme bořit most. No, nebo alespoň naštvat ty pod nám. Cítíte, jak společným krokem tvoříme jednotu. A jak dlouho to ještě potrvá? Tak dlouho, dokud nebudeme dokonale sladění. No tak, vydržte. Levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. Síla disciplíny, síla jednoty. Posaďte se. Máte nový zasedací pořádek? Už jste si zvykli? Kolega dole si myslí, že udělá ze studentů osamělé vlky. Všichni to znáte. Nikdo nesmí opisovat, každý sám za sebe. Všichni soutěží. To napomáhá budovat bezcitnou společnost. Jsem přesvědčen, že když si budeme vzájemně pomáhat, povede to naopak k vytvoření silnější společnosti. Rozumíte mi? No, vraťme se k masám. Jaký mají společný znak? Kara? Myšlenku? Ano, to ano, ale teď jsem myslel vnější znak. Liza? Uniformu? Přesně. Uniformy jsou znak fašounů. Nemusí to být přeci nutně vojenské uniformy. Vidíme to všude. Společný oblek mají i manažeři, letušky a nebo prodavačky. Liza? Ale uniformy slouží ještě k jednomu účelu. A to, že odstraňují sociální rozdíly. A taky ničí individualitu člověka. Lizo, můžeš to vysvětlit? No, každé ráno řešíme, co si vzít na sebe a takhle by to bylo vyřešeno. Děkuji.
Karo? V Hamburku, v některých školách, už o tom uvažují. Tedy navrhuji, abychom si zavedli také takovou uniformu. Třeba džíny a bílou košili. Nechce to vyjazvat peníze. Teď to není žádná investice. Mám doma dvě. Prvně ti jednu půjčím. Super. Ukázka týmové práce. Tedy od zítřka všichni v bílých košilích. Já s tím nesouhlasím. Nikoho tady nedržíme. Proč nemá košily? Přece jsme se tak včera domluvili. Nesluší. Dobré ráno. Dobré ráno, pane Wengere. Posaďte se. Náš kruh opustila Mona, ale přišly další přírůstky. Takže už máme plno. Tyme? Je nás hodně. Měli bychom vymyslet nějaký název. Výborně. Přesně tohle jsem chtěl navrhnout. Máte nějaké nápady? Wengerjugend. No, sepíšeme to a budeme hlasovat. Tyme? Tsunami. Tsunami? Vizo? Spolek vizionářů. Spolek vizionářů. Marko? Vlna? Vlna. Aha. Jo. Jo, ještě někdo? Karo? Náprava. Náprava. Aha. Tedy Wengerjugend? Tsunami? Spolek vizionářů? Vlna? No, myslím, že vítězen je jasný. Vyhrává návrh Vlna. A tím se dostáváme dál. Činem k síle. K čemu dobré nápady, když nebudeme jednat? Tímto vás vyzývám, abyste věnovali plně veškerou vaši kreativitu. Co pro naši věc můžete udělat? Marko? Kevin umí hezky malovat. Mohl by nám udělat logo. Jo, klidně. Super, co dál? Lizo? A když budeme mít logo, mohli bychom mít malé knoflíčky. Ty tam máte stroj. Výborně, proč ne? Tyme? Mohl bych nám udělat stránky. Určitě, to bys mohl. Aha. Já udělám nějaké fotky na Instagram. Tak to bude cool. Jo, ale letáky. Anke, už jsi doma? Pojď se podívat. Ahoj, byla jsem si zaběhali na strašně. Co to je? To jsou naše stránky.
Víš, jaký je tým flákač a podívej se, co dokázal během dneška. Vlna hnutí za spravedlnost, síla jednoty, síla disciplíny. Ty, děcka, to mění k lepšímu. Už o vás mluvili i bezborovně. Tak to mě neudivuje. Už o mě mluvili. A od kdy to udivuje tebe? Neudivuje, jenom ti to říkám. Počkej, a ty dvě pistole na baneru, to ti přijde taky v pořádku? Pro jejich tvořivosti. Já bych je neomezoval, jestli to takto vnímají. Když myslíš. Dělali, bylo jen přípravou. Skutečná práce přichází až teď. Po celé zemi profesoři organizují takové skupinky, které za pomoci síly, jednoty, disciplíny, hrdosti a odvážných činů dokáží, že naše společnost má šanci se změnit. Dále. Rainere, můžu s tebou mluvit? Mluv. Já bych raději na chodbě. My ve vlně nemáme žádné tajemství. No, tak dobře. Dneska ráno mě dva malí kluci nechtěli pustit do školy. Respektive nechtěli pustit nikoho, kdo nesympatizuje s vlnou. To je mi líto, ale nikoho jsme se neprosili. Co jsi udělala? Co bych udělala? Vynadala jsem jim, nechtěli mě pustit dovnitř. Dobrá. Prověřím to. A nezastavíš to? Ne, už jenom jeden den. Nebudeme kvůli tomu rušit projekt. Ročníky. Už to není jen pár lidí z projektu. Já vím, taky všude ty bílé košile potkávám, ale jak? Jsi ve školním časopise, nemůžete to třeba otisknout? Další číslo vyjde příští týden. To je pozdě. Nejlépe ještě dneska. Co kdybychom? Nemáš přístup ke školním mailům? Co kdybychom zašli za ředitelem? To už jsem zkoušela. Odkázal mě, že pan Wenger má jeho plnou podporu. Prý je spokojený se zlepšením, ale hlavně se zapálením pro věc. Možná by to šlo přes školní maily, ale na tvoji zodpovědnost. Dobře. Dobře, udělám to. Musíme lidi vzburcovat. Všude jsem tě hledal.
Co řešíte? Ale... už nic. Máme večer párty na pláži. Přijdeš? No nic, já jdu. Nechám vás toho samotě. Jak mi myslíš členy vlny? Bez bílé košile se na mě dívají jako na malomocnou. Nesmysl. Klidně přijď. Vůbec, co proti té vlně máš? Marko, otevři oči. Z vlny se stává legrační podnik. Viděl jsi ty vaše stránky? Co ty dvě pistole na baneru? Dělal je Tim. Víš, že všechno trochu přehání. Že by? A ty taky. Tady někdo píše. Včera jsem potkala chlapce v bílé košili. Řekl mi, že když se nepřidám k vlně, nebudu mít žádné kamarády. A já mu na to řekla, že si to rozmyslím. A on mi na to řekl, aby nebylo pozdě. Pozdě na co, Marko? To je nějaký anonym. Nic to neznamená. Nemyslím si. To je přímý nátlak. Může to být nějaký podvrh. Ne. Pro mě vlna něco znamená. Jo? A co? Společnou věc. Ty to znáš. Jsi z normální rodiny. Já ne. Přemýšlej o tom. Nezajímám. Já nepotřebuji žádného bodyguarda. Ale jestli máš problémy doma, pojď dál. Alespoň mi můžeš pomoct večeří. Anka bude ráda. Lásko, jsem doma. Dneska si uděláme... Dobrý den. Ahoj, Týme. Rainere, můžeš na chvíličku? Co tady dělá? Hned po večeři půjde domů. No, to doufám. Jistě. Pane Wengere, neměl byste trochu zázvoru? Bude to s tím hrozně dobrý. Týme, prosím. Prosím? Ty jsi tím úplně posedlý, líbí se ti, jak tě zbožňujou. Co mi to tu vykládáš? Tobě bys nelíbil, kdyby na tobě viseli? Když jsi taky učitelka, tak mi nic nenamlouvej. No to nejde. Ty mi manipuluješ pro svoje potěšení, uspokojuje tě tvoje ego. Víš, co si myslím? Že na mě žárlíš. Co? Jo, žárlíš. Protože v tobě ten idol neví. I přesto, že máš červený diplom. Ukazuje ti to učitel druhé kategorie. Učitel druhé kategorie, to je fakt. Přesně to si myslíš. Že když mám vystudovanou vysokou dálkově, tak se na mě můžeš povyšovat. Jsem netušila, že máš mindrák. Tak ty jsi to netušila. Alespoň si každé pondělí nemusím dát prášky na nervy a mít hrůzu jít do školy. Promiň. Promiň, já... Užijte si večeři ve dvou. Asiová omáčka. Jak myslíš, co to mělo znamenat? Ty nevidíš, co Sola ten Wenger udělal? Chováte se všichni jako totální magoři. Poprali jste se kvůli takové pitomosti, jako je ta vaše vlna. A ty si myslíš, že to byla vlna? Ne, potokuj tě ty pitomým letákům. Větší nesmysl ti nemohla padnout. Počkej, já nechtěl. Čus. Čau. Co má tohle znamenat?
Vy jste se snad úplně zbláznili! Koho to napadlo na čmára vlogovlny na věž radnice? No, tak... Tady už končí sranda. Tady jde o život, chápete? A tak... Ty, no mě to vždycky rozmáznou, to nebylo. Stačí fotka, aby si člověk udělal obrázek. Je tam logo vlny nebo není? Nemáte nic lepšího na práci, než lézt někde po lešení a hazardovat se životem? Když jsem byl mladý, taky jsem udělal spoustu chyb. A to si člověk uvědomí, až když je pozdě. Že? Rozdejte si papíry. Chtěl bych, abyste sepsali své zážitky spojené s vlnou a na konci hodiny mi to sem odezdali. Jasně, vám učím. Pane Wengere, já vím, kdo udělal to graffiti na radnici. Ptal jsem se tě snad? Ne, ale... Kdybych to věděl, musel bych to nahlásit. Řediteli a policii. To bys chtěl? Ne. Je lepší táhnout s hedem pro vás, než si navzájem podrážet nohy. Rozuměl jsi tomu? Ano. Můžeš jít. Wengere, musí to skončit. Co to do tebe bylo, Marko? Uhodil se mi. Uhodil jsem Karo a to jenom kvůli vlně. Vůbec nevím, co to do mě bylo. Tohle bych nikdy neudělal. Dobrá. Zítra se ještě jednou sejdeme. Řekni to ostatní. Síla disciplíny, síla jednoty. Síla disciplíny, síla jednoty. Síla disciplíny, síla jednoty. Posaďte se. Přečetl jsem si vaše závěrečné texty. A jsem ohromen tím, co vám vlna nabídla. Dospěl jsem k názoru, že projekt nesmí skončit. Co to znamená? Marko, posaď. Ale já... Řekl jsem, posaď se. S Německem to jde už pár let z kopce. Jsme poraženi globalizací. Politici nám chtějí namluvit, že cesta ven vede větší pracovitosti. Ale politici jsou loutky ekonomiky. Tvrdí, že nezaměstnanost klesá, že země je úspěšný exportér, ale ve skutečnosti je to tak, že chudí jsou chudší a bohatí bohatší. Jedinou hrozbou zůstává terorismus. Terorismus, který jsme sami stvořili a který tady trpíme. Zatímco pomalu, ale jistě, ničíme planetu, na které žijeme, superboháči sedí v klidu, staví si hrady, ze kterých na nás slížejí! Neutíkal, co mu jde, chce nás jen zmanipulovat!
Nemůžeš zabránit tomu, abych vám říkal pravdu. Jediným problémem je vlna. Ne. Vlna je možnost, jak se tomu všemu postavit. Spolu dokážeme všechno. My tady máme příležitost psát nový dějiny. To je holka, těžtve proti nám. Jdi do toho nepleť. Měli by se mi tohoto celé. Všechno je to jen velký nesmysl, tedy akorát negativně ovlivňuje nás všechny. Dělám věci, které bych nikdy neudělal. Nemůžeš nás zastavit. Vlna bude teď zaplavat celé Německo. A kdo se jí postaví do cesty, toho naše vlna smete. Přijmejte toho zrádce dopředu. A teď nám tady především řekni, jestli jsi s námi, anebo proti nám. To se tak úplně zmláznili. Tak co teď uděláme se zrádcem? No? Kevina? Já nevím. Vy z toho jsem dovlekl. Protože jste nám to řekl. Aha. Takže když já něco řeknu, znamená to, že to musíte udělat? Kdybych vám řekl, ať ho zbijete, uděláte to? Na začátku týdne jsem vám položil otázku. Jestli se diktatura může vrátit. A ano. To, co Hitler budoval roky, my stihli během týdne. Všimli jste si toho, co se tady stalo? Tohle bylo ono. Fašismus. Marko, jsi v pohodě? Považovali jsme se za něco lepšího. A co hůř? Vyloučili jsme všechny, kdo nesouhlasili s naším názorem. Ublížili jsme. A nechci ani vědět, čeho všeho bychom byli ještě schopni. Dlužím vám všem omluvu. Zašli jsme příliš daleko. Já zašel příliš daleko. Ale teď je konec. Tímto oficiálně rozpouštím vlnu a definitivně ukončuji náš projekt. To nemůžete jen tak bez důvodu. Bez důvodu? Právě jste kvůli tomu, co jsem vám řekl, malem ublížili někomu, kdo ještě před týdnem byl váš kamarád. Běžte domů. Máte teď hodně námětu k přemýšlení. Ne, takhle to prostě nesmí skončit. Byl to jen experiment. Vy mě nemůžete pochopit. Poprvé jsem cítil, jako bych někam patřil. Vlna žije. Ne, už je konec, Tyme. Není žádný vůdce. Neexistuje žádné hnutí vlna. Marko měl pravdu. Manipuloval jsem vámi. Jako loutky vás tlačily dopředu vaše vlastní ambice. Nejste ničím lepší, ani horší, než jiní lidé. Prodali jste svoji svobodu. Vyměnili jste ji za pohodlí a jistotu, kterou vám dává disciplína a nadřazenost. Rozhodli jste se vzdát se vlastních názorů a přijmout vůli skupiny a velkou lež. Pokud se nám povedlo úplně napodobit německou mentalitu, ani jeden z vás se nikdy nepřizná, že byl na posledním shromáždění vlny. Stejně jako tehdy nacisti. Budete mít velký problém veřejně přiznat, že jste zašli tak daleko.
Thank you.